Takže zdravím vás lidi, vítám vás u dalšího dílu na hru Gran Turismo 2. Dneska budeme projíždět už special eventy, protože v Gran Turismo Leech už máme něco projeté a na zbytek už nemám žádný výkon na to, takže... A nebo mám příliš velký, takže zkusím projet special events. A jdeme rovno na Sunday Club, bo to jsou typy nejlehčí. A ta impreza je vážně otřesná. To je hrozné auto. Aspoň tahle verze. Je to těžké. Má to otřesný zvuk a ani moc výkonu. No to nemá jako. Výkon čeho na kebab a ovládatelnost taky. Ježiš, to mi chybělo. Akcelerace to má slušnou, no, jen to končí. Jsem přemýšlel, že jsem... Bo teď nahrávám vlastně hned se vstanu, tak už nahrávám. Že bych natočil Gran Turismo 1, ale u toho by mi vybuchly nervy. Nevím. Záleží, jestli se mi to bude chyt stáhnout, jako jestli na to budu mít čas. A myslím, že jo. Jako, ono to není nějak dlouhá hra, ale hlavně je těžká jak hovado. Dějte na ten náskok, ty vodo. Nechete. No to, jak nemám rád tu imprezu, tak teď mi dělá radost. Sakra. No jak dovede tady toto? A jo, dobře. Sakra. Jako ten náskok, to je něco šíleného. Já jsem přemýšlel, že bych mohl natočit potom i nejenom hry na PlayStation, jako no. Takže mě napadlo třeba Need for Speed Hot Pursuit 2010. A moc na to je takové, mně se strašně líbilo ten 2010 právě, ten Need for Speed. Právě jsem ho už asi třikrát, strašně mě baví, vždycky mě strašně baví. Bo mě to navrátilo do dob 1928, kdy vyšel třetí díl Need for Speed. Ale je to něco podobného. Nevím. Vidím. Moje priorita je teď dotočit Gran Turismo. Tak uvidím. Výborně. Dobré, je to tam. Co to pevně je? Lupo, Suzuki, ježiši, Daihatsu, ty vole. To bych fakt chtěl. Tak, další, taky doma. Ja. Jak já se fakt omluvám, jenom... Já to fakt natačím hned po tom, co jsem... se probudil. A jsem ještě trochu mimo, takže... Ani nebudu nějak moc rage, si myslím. High speed drink. Tak se podívám. Kolik potřebuji mít výkon na ty ostatní nejméně. 295, no. A je tu bečko už. Free, free, free. Aha. Mid engine. 345. 345. Počkat, takže to všechno začíná 340... 295, tady je jeden. A tady dva. Jo, takže... Dobré. Takže... Za to už budou auta. Takže FF Challenge a FR Challenge. Dobře.
To by šlo. To by šlo, no. Oj, Supra. Sí. No, tohle už je Japonsko. Já mě se vždycky tak odporoučí. Taky ráda, že jo, ta čelika lepší, ta pekla. Ale více mě ty starší generace. Jestli to tady pomáhá? A taky, že jo. Jinak to, co jsem udělal, ta bouračka, to je takový běžně využívaný trik v Gran Turismo 1. A když říkám běžně, tak fakt hodně běžně. Dělá to skoro každý. To FTO se mi neví. Ne, to je Supra. Já myslím, že to je FTO, no to vypadá podobně, tak když to auto. Oh, tak to spíš nevyšlo, než že to vyšlo. Dobré, je to tam. To je vždycky to u sebe, to je hnul zprávě. Žádné napětí. No, ty, akurát Integra. A byl tam FTO teda. Dobré. Přesuji nějaké auto. Vyhrát. Je mi jedno jaké, ale hlavně chci vyhrát jedno auto aspoň. Ua. Tak si dám ještě to Red Rock Valley. Tam je myslím RX 7. Jsem tam jednou viděl. To je... Já se fakt omlouvám, ano. Já jsem fakt úplně mimo. Mazda, no. Audi TT. Plymouth? To máš, že ne? Ne, Mazda 626. A Cobra. No to zapomně. Držel se tam 5 minut. Co to je za hacky? Oni už to zase za mnou. To je hnus, ale. To bych taky chtěl, ty vole, že prostě
se vyřídím ze zatačky v takové rychlosti. Aha, dobře. Dobře. O, dobře, potom si koupím jiné auto. Co? Co? A, tak ten si jde trošku jiné bomby. Trošku fakt hodně jiné. Ale... Ty vole. To co je Sylvia? Úplně mám tu problém, ale musím nás dát dopředu. Tě. A když říkám dere, tak kurva dere. To je v prdeli normálně. Dobra, ale máme vítězství další. To je zase strašně rád. Ale to tohle docela těžší jako oproti minulým. Oproti minulým závodům. Nic, já to vidím na koupi nového auta, že Imprezu prodám. Ale absolutně nevím, jaké auto. No nic, tady podívám, jaké auta, máme 28 tisíc, když připočtu Imprezu, tak možná víc. A se podívám rovno, kolik stojí, když ji prodám. Čtyři tisíce. No, tak dejme tomu 32 tisíc máme. Tak jdu prolézt všechny ty, no. Mé vest. Takový Fiat Coupe by mi nevadí vůbec. 39 tisíc. Ty vole. Dobře, tak tady asi nic neuvidíme. Alfa. Dafuk. Co to je? Kolik to má koní? 147 a stojí to 11 tisíc. Dá se to potunit trošku. A ne. Proč je to také dráhé, ty vole? Dobře, Lancia. Co je tady? Lancia Delta. Kolik to má? 121 na všechny. No, no ale za těch 32 litrů mi to nestojí. Lancia asi taky nic. Citroen tam se ani dívat nebudu. A jdeme North City. A kdyby se možná už dalo něco sehnat, aspoň doufám. Maráži, čistá Chimara je za 55 litrů.
A má to jenom 230. Takže zase Japonsko. No, ty vole. Tak ukaž Nissany. Prosím tě. No za to můžu mít už Skylinea. Normálně. A ještě ho dotunit. A má to na všechny. Ne. A ZX to má nahoru na zadek? Na zadek. Ale těžké, ale. Já, tohle taky nic, asi. Honda, ty velká. Tak, ukaž mi, co vyšší. Lancer, ale... to by nemuselo být špatné, kolik má koní? 76. Lancer, no mi přijde možná i živější, navíc. Galant, Lancer Evo, ty vole, dvojka. 256, ale je lehčí. Je lehčí. A i tak to má na 4. Já bych musel možná koupit toho Lancera. Já jdu do něj. A mám 13 litrů na veškerý tuning, tak. A potřebuji do 295. Takže to vidím na, jestli tam můžu. Sportovní výfuk. A co bych to viděl dál? Motor. Pneumatiky bych taky potřeboval. Čip. No, dobré. Ne, to turbo. Co si dám ještě? Je, tak to už ne, to je moc. Aspoň intercooler. Můžu, dobré. Stále mám 5 litrů na veškerou úpravu. To ne. Tak tam dáme čip, no. 295. No, a je to. Dobré, tak máme nové auto a uvidíme se u dalšího dílu, kde pojedu už další závody. Teď už pojedu hlavně jenom ty závody a už nebudu ani moc kupovat, takže tímto se s váma loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím čus.